Tak jo, tak to zkusíme, no. Co pro tebe znamenal klídek? Co pro mě znamenal klídek? No, tak za těch, já jsem vlastně začal chodit do dětského klubu v 10 letech a za těch 10 let, nebo jak dlouho díl, ještě možná jsem se, no, nějakých 10 let jsem chodil, tak za celou tu dobu vždycky něco jiného. Když byl člověk malej, tak jako takový bezpečný místo, kde si asi můžem hrát, nebo něco v tom smyslu. A potom později v pubertě hodně, co se řešili prostě osobní věci a takhle, tak to byla hodně velká pomoc. V tom, že prostě člověk tak nějak vždycky měl, ne všechno můžeš říct rodičům, že jo, ne všechno můžeš prostě sdílet třeba doma. A hlavně ne mnohdy bezpečně, že se bojíš toho, že tě prostě ty lidi odsoudí. Což se tady prostě nestalo a v tom to bylo strašně super. Že ve finále potom, když se člověk jako vrátí k tomu, jak jako se naučil tady řešit nějaký situace životní, tak je to taková, je to super v tomhle. Je něco, co ti dal do života? 100%. Myslím si, že díky klídku jsem jako kompetentní dospělý člověk a docela dost se mě daří a hodně z toho pramení prostě tady z toho místa a z toho, z té vaší práce. Co jsi tady zažil? Co jsem tady zažil? Tyjo, celý svoje dospívání, jakože si nepamatuju nic moc jiného než jakoby věci z klídku. Víkendovky, nějaký prostě vztahový věci, co se tady dělali, no, pracovníky hodně. A jak se ta služba prostě proměňovala za ty léta, no. Je něco, o co bys přišel, kdyby klídek nebyl? Asi sám o sebe, jaký jsem teď. Myslím si, že to, co teď mám jako osobnostně, to je prostě práce, za kterou prostě stojí klídek. Za mě všechno. Dobře, jo, není zač. Krásný, dobrý to bylo. Jo, a stačí to takhle nezlačil, jako krátce? Jako, asi tam zazněly dobrý věty, to je super. Jako, nevymýšlím si to. Který to jako prožil. Nějakej to, víš, jako třeba, nevím, vzkaz lidem, jako, který to prostě neznají. Vzkaz lidem, který to neznají. Kéž by byl klídek v každé městské části všech měst, tyjo, v České republice. Nebo prostě nízkopraháče. Kéž by jich bylo víc, tyjo. Protože prostě, jestli máme být nějakým způsobem jako zodpovědná společnost za svoje činy, tak tohle to jako je věc, která tomu pomáhá. Protože díky tomu prostě, když se podíváš na nás, na všechny, kdo sem chodili za ty léta, tak prostě všem z nás se daří, vyhli jsme se a to jsme mnohdy mířili do prostě docela velkých průserů a mohli jsme prostě si myslím dopadnout jako docela blbě a všichni prostě máme nějaký jako dost kvalitní život, za který prostě vděčíme klídku v podstatě. A vždycky, když se o tom bavíme, protože se k tomu prostě vracíme, když se scházíme teďka, tak prostě vždycky to k tomu dojde, když na to vzpomínáme, že si říkáme, tyjo, vlastně jako tohle bylo strašně super, tohle mít prostě v životě. No. Ráda. Jo.